Pokud se v naší moderní historii objevilo něco opravdu velkého, pak se to koncentrovalo v osobnosti Tomáše Garrigua Masaryka. Evropsky vzdělán a nesmírně poučen o našich dějinách, stal se reprezentantem myšlenky, že česká politika musí být politikou evropskou a světovou. On splnil starý platonský ideál filozofa na trůnu. Pro mě z celé té galerie našich velikánů, on je ten nejinspirativnější. Března 1850 se tady v Hodoníně narodil chlapec. A protože ten den byl v kalendáři zasvěcen jménu Tomáš, ať už se tím myslel apoštol Tomáš, který, jak víme, uvěřil teprve tehdy, když vložil prsty do ran Krista, nebo byl to filozof Tomáš Akvinský, který se snažil víru podepřít rozumem. V každém případě využili té okolnosti a chlapce pomenovali podle patrona. Většina domků, ve kterých rodina Masarykových bydlela, byla z nepálených cihel a s doškovou střechou. Místnosti byly takto veliké, zpravidla ještě menší. A žilo v ní někdy i 6 lidí. O tom, že dětské zážitky bývají pro celý život rozhodující, Masaryk nikdy nepochyboval, ale vždycky dodával, že to hlavní pro jeho vývoj znamenalo několik osobností. Na první místo Masaryk řadil maminku. Maminka měla rozhodující slovo v domácnosti, tatínek se podřizoval. S maminkou udržoval styk, citově na ní upnut, až do konce jejich dnů. Tohle je vůbec jeho první fotografie. Takhle Tomáš Masaryk vypadal, když ho maminka vedla na studia. Na německém gymnáziu a v Brně jiné nebylo, což Masarykovi samozřejmě nevadilo, se před ním konečně doširoka otevřel svět vzdělanosti. Na začátku zažil dost hladu, živil se kondicemi a někdy neměl nic jiného než chleba a sušené švestky. Ale brzy na to se jeho situace i v tomto ohledu podstatně změnila. Byl doporučen do rodiny jistého Lemoniera, aby vypomáhal ve výuce jejich syna, kterého spozdila obrna. Tak se dostal do prostředí nejen bohatého salonu, ale především do prostředí, kterému poskytlo podstatné poznání. Lemonier byl přeložen do Vídně a nabídl Masarykovi, že ho do Vídně vezme sebou a umožnil mu, aby mohl nastoupit do vybraného akademického gymnázia. V té době byla ve Vídni zahájena světová výstava. Ta pro něho znamenala neskonale víc než kdejaká škola, protože zde viděl sumu současné vědy a techniky. Tady dýchala budoucnost světa. Školní výuka zpravidla Masaryka zdržovala. A tak se věnoval soustavnému sebevzdělání v knihovnách a studovnách. Vlastně jen tak mimochodem, jako by levou rukou odmaturoval a mohl nastoupit na Vídeňskou univerzitu. A tady se stalo, že se Masaryk sešel s osobností, která podstatně formovala jeho duševní svět. Byl to profesor Franz Brentano. Masaryk jeho mozek charakterizoval jako břitvu. Franz Brentano uvedl Masaryka do světa antické filozofie. Kdykoliv Tomáš mohl, zpravidla o prázdninách, zajížděl domů za rodiči. Začal pracovat na cyklu 9 článků spojených názvem Teorie a praxe, ve kterých rozvinul svoji představu o tom, že politika má být podložena vědou a spojena s mravností. Tady rozvinul svoji představu národní spravedlnosti, tady se samozřejmě opřel o svoji představu pokroku a o roli osvěty. Ten cyklus
sepsal 26-letý mladíček. Je to jeho vstup do veřejného českého života, ale už je v něm celý Masaryk. Lemonnier neočekávaně zemřel. Masaryk byl okamžitě přezván do domácnosti a do salonu doktora Schlesingera, což byl generální ředitel anglo-rakouské banky. A v jeho salonu se pak stýkala doslova intelektuální elita Vídně. Doktor Schlesinger byl s Masarykem jakožto vychovatelem svého syna natolik spokojen, že oběma zaplatil prázdninovou cestu po Itálii, ale hlavně předplatil jim vlastně studia na tehdy nejlepší evropské univerzitě, to jest v Lipsku. Osudovou shodou okolností se Masaryk ubytoval v nájmu, kde dříve bydlela jistá Američanka Charlotte Garrigová. Teď znovu nakrátko přijela. A lze říci, že se na první pohled do sebe zahleděli. A Masaryk si mohl věřit, že jde o Američanku, která je mimořádně krásná. Je vzdělaná nejen v hudbě, jak on říkal, byla schopna Shakespearem opravovat Goethe. A její víra, to bylo náboženství pro všední den, služba, odpovědnost za svět. Dá se říci, že Masaryk byl okouzlen a to též vlastně platí i o Charlotte. A Masaryk se rozhodl neprodleně jí poslat dopis, ve kterém jí nabídl manželství. A ona mu v zápětí odpověděla s výhradou, že by na svazek s ním nestačila, že té role není schopna dostát. On věděl, že by opustila demokratickou Ameriku a přejela do nejisté Evropy. Nicméně naléhal. A ona nakonec přiznala pravou příčinu. To byla její obava, že se i na ní projevují občasné návaly deprese, což byl rodinný neduch. Nicméně dohodli se na tom, že on se rychle pustí do habilitační práce tak, aby se stal docentem a byl stojí uživit, a že do roka pak bude svatba. Tehdy se Masaryk octl na předělu. On věděl, že mu velký svět nabízí velké šance a bolestně se rozhodoval. Zdá se, že v tomhle bolestném dilematu domov, svět, hrála podstatnou roli jeho žena Charlotte. Ona byla přesvědčena, že její muž Tomáš Masaryk je doslova nadán posláním. A proto se domnívala, že bude správné, aby pracoval tam, kde je to nejobtížnější, kde je to nejpotřebnější, to jest doma, mezi Čechy. Když se Masaryk poprvé vlomil do českého veřejného života, bylo to v souvislosti s takzvanými rukopisnými boji. V romantické části 19. století byly takzvaně objeveny staré pergameny s básnickou skladbou o slávě českého dávnověku. Jenomže Masaryk už dávno sledoval hlasy zvenčí i od některých domácích vědců, kteří vyslovovali pochybnosti, zda jde o pravé dokumenty nebo o falza, o podvržené. Položil si základní otázku mravního charakteru. Zda můžeme budovat svoji budoucnost na lži. Rozpoutala se obrovská štvanice. Vlastenečtí matadoři s oblibou pomenovávali své psy Masarykovým jménem. Masaryk byl označen z cynické svatokrádeže, že je filozofem národní sebevraždy. A tak tedy se stalo, že byl doslova proklet a z národa vykázán. První, čím u nás Masaryk proslul, bylo, že byl nejtupenějším člověkem v Čechách. Druhým obrovským střetnutím, kterého se Masaryk účastnil, byla takzvaná Hilsneriáda. O co v ní šlo? Poblíž městečka Polná
byla v lesíku nalezena podřezaná 19-letá Anežka Hrůzová. Protože po obětí nebylo tratoliště krve, bylo z aktu odvozeno, že šlo zřejmě o rituální vraždu. Masaryk v rituální pověře viděl doslova atentát na rozum. A tak se do věci vmísil. Kolem Masaryka se rozpoutalo zemětřesení, které bylo v jistém smyslu horší, než to, co se dálo v souvislosti s rukopisnými boji. A začal dostávat spoustu anonymních dopisů. Masaryčku, Masaryčku, máš velmi úlisnou hubičku. Myslím, že si dostal od židáčků 5000 na ručičku. Zasloužil bys, Masaryčku, jít s Hilsnerem na houpačku. Snad to nejhorší čekalo Masaryka na univerzitě. Vyjel drožkou z Mariánského náměstí do Klementina. V nádvoří ho čekalo 1200 posluchačů. Čekali ho sklacky a s výkřiky preat, ať zhyne, hanba, 300 000 od židů. Doma se rozhodl, pakujeme kufry a jdeme odtud pryč, co nejdál, do Ameriky. A Charlotte ho zastavila s tím, že to nejde, to se musí spravit. A tak tato žena, tato Američanka, vlastně poslala moderní české dějiny směrem, který my do dneška známe. Založil vlastní stranu, uspořádal desítky přednášek a především se soustředil na vytvoření několika knih. Dají se pomenovat souhrně jako katechismus politického českého myšlení. Problém malého nepočetného národa je především v českém případě problém národa nesvobodného. A z toho pak mu vyplynulo, že česká otázka musí být povýšena na otázku evropskou. My musíme dokázat světu, že jsme prospěšní a potřební. Pro nepočetný národ odvodil, že nejlepší metodou je humanismus. To znamená nikoli měkost a ústupnost. Pro něj humanismus samozřejmě bylo právo na to bránit se násilí, vždy odporovat zlu. Čech už nebude synonymem ustrašenosti. Masaryk, který nyní přichází do vídeňského parlamentu, už rozhodně není žádný amatér. Je to dokonale připravený politický profesionál. A navíc přichází reprezentovat národ, který mezi tím dosáhl toho, že se stal vlastně průmyslovým jádrem mocnářství a obilnicí mocnářství. Jeho sebevědomí vzrostlo natolik, že Masaryk sem přichází prosazovat nejen rovná práva, ale i rovnou moc. Jsem do sloupové síně, císař Franz Josef chodil velice nerad. Vlastně tu byl jenom jednou, nevyznával parlamentarismus, ale musel uvítat nové poslance. Když přišel k Masarykovi, pronesl císař udiveně pohoršenou větu, tak to jste vy, ten Masaryk, a nepodal mu ruku a pokročil dál. Načež se Masaryk otočil na podpatku a bez ohledu na apoštolské veličenstvo opustil ceremoniel. Všecko stuhlo. Masaryk se zde obrazně, ale i doslova propracovával do popředí. Jeho autorita nesmírně vzrostla. Postupně, ale bohužel i definitivně, dospěl ke zjištění, že CK mocnářství je nereformovatelné, že dokáže problémy leda bagatelizovat, zlehčovat, oddalovat, nikoli řešit. Proto se Masaryk rozhodl hledat pro svůj národ existenci mimo Rakousko. Vzít osud do vlastních rukou. V roce 1912 uspořádali noviny výzkum veřejného mínění s tím, že bude-li republika, kdo by měl být jejím prezidentem. Zcela jednoznačně v anketě zvítězil Masaryk, jakožto nesporná mravní autorita. On byl živým svědomím střední Evropy a proto byl kandidován na Nobelovu cenu míru. Překazil to následník trůnu Ferdinand Este. Právě ten, který zakrátko pojede do Sarajeva a bude smeten atentátem. Odvetné tažení pak rozpoutá světovou válku. Masaryk pak především sledoval vlaky, které odvážely české rekruty do války. De facto na cizí jatka. Protože Češi měli bojovat proti Francii a Rusku a Srbsku, což byly po desítky let spřátelené země.
a tak přehodnotil svá dosavadní stanoviska. Byl-li někdy pro Rakousko, nyní byl rezolutně proti, na život a na smrt. Protože věděl, že doma branou revoluci rozpoutat nelze, rozhodl se pro odchod za hranice. Od této chvíle, a bylo mu už téměř 65 roků, ho čekají 4 roky trmácení po hotelových pokojích, doslova kolem světa. Za války prošla Masarykova rodina doslova křížovou cestou. Policie podnikala řadu prohlídek v bytě, předvolávala Charlotu k výslechům, zadržovala korespondenci. Nakonec Charlota byla bez jakéhokoliv spojení se svým mužem. Jan byl na frontě. Herbert tragicky zahynul. Charlota zůstávala ve svém bytě celé měsíce sama. A tak není divu, že se v ní zdvihaly úzkostné stavy a deprese, až jim nakonec zcela psychicky podlehla. Nezbylo než jí odvést do ústavu ve Veleslavině. Profesor Masaryk byl jako velezrádce odsouzen, zbaven profesury i platu, odsouzen vlastně k smrti. Byla vsazena do vězení i Masarykova dcera Alice. A za Masarykem pak přišli zvědové s ultimatem. Buď odbojové činnosti necháte, nebo Alice bude pověšena. A tak se Masaryk dostal doslova do biblické situace, jako Abraham, který má obětovat vlastní dítě. Ale pak vlivní američtí přátelé intervenovali, takže došlo k tomu, že spolu s Chicagskou univerzitou a spolu s americkými ženskými spolky se domohli toho, že byla Alice propuštěna. Velmoce, jakkoliv byli ve válečném stavu s Německem a s Rakousko-Uherskem, si vesměs přáli zachování Rakouska-Uherska. Po řadě výzev, které nenašli ohlasu, se Masaryk rozhodl vlastně k solové akci. Za čas se k němu přidali dva, vlastně jeho žáci. Čech, 30letý Eduard Beneš a Slovák, 34letý Milan Štefánik. Společně vypracovali program. Rozhodli se vybudovat československou zahraniční armádu ve Francii, v Itálii a pak především na Rusy. Vycházeli z toho, že jestliže legie jakožto koncentrovaný čin vstoupí do boje, pak už nás velmoci budou brát vážně. Masarykovi se podařilo, jak jezdil po jednotlivých posádkách, vytvořit v krátké době z 200-tisícového štábu zajatců 60-tisícový legionářský korpus, jenomže do toho padla říjnová revoluce a ta všecko zvrátila. Bolševická vláda uzavřela separátní mír s Německem a s Rakouskem. Součástí té dohody bylo, že na Rusy nebude žádná ozbrojená jednotka, která je nepřátelská centrálním mocnostem, jmenovitě tedy legie. Masaryk začal uvažovat o tom, jak se z té pasti dostat. Cesta přes Rumunsko byla vyloučena, protože tam byl dokonalý chaos. Transportovat legie nahoru přes Archangelsk bylo rovněž obtížné, protože severní přístavy zamrzely a v severním moři křižovaly německé ponorky. A tak nezbylo nic jiného, než přikročit k poslední strašlivé variantě. Transportovat ten obrovský korpus v podstatě 60 tisíc vojáků doslova kolem světa, přes celou Rus a z Japonska potom přes Pacifik a přes celou Ameriku a přes Atlantik až na západní frontu. Masaryk věděl, že by se svými hochy měl zůstat, ale na druhé straně si uvědomoval, že tím, že Amerika konečně vstoupila do války i s Rakouskem, bude Amerika tím místem, ve kterém se bude rozhodovat o výsledcích války. Mezitím na sibirské magistrále došlo k zásadnímu zvratu. Československé legie, které se přesouvaly na východ, se rozložily po délce 8000 kilometrů na magistrále a vlastně ovládly celou Sibiř. Dokonce se stalo, že se zmocnili i zlatého pokladu Ruské říše, což bylo 28 vagonů zlata.
A tak není divu, že se československé legie dostaly na první stránky světového tisku. O jejich manévru bylo psáno jako o nejslavnější, nejsenzačnější operaci světové války. Reputace československých legií a samozřejmě osobně i Masaryka prudce vzrostla. Když v květnu 1918 Masaryk dorazil do Spojených států, čekalo ho jmenovitě v Chicagu, což bylo druhé největší české město na světě, velkolepé přivítání. 200 tisíc krajanů ho oslovovalo už jako prezidenta Československé republiky. Už se nedoprošoval. Jsme tady a svými skutky jsme prokázali, že máme právo na svobodu. Prohlášení nezávislosti poslal do Bílého domu. A ten týžden s textem seznámil veřejnost a nad svým sídlem vztyčil československou vlajku. A prezident Wilson Masarykovo prohlášení přijal, habsburská monarchie kapitulovala a záhy na to československý lid 28. října 1918 provedl převrat. Byla ustavena samostatná svobodná Československá republika, Masaryk byl konečně u svého cíle. Prosince 1918 se pak T.G. Masaryk konečně vrátil do Československa. Po uvítání, jakého se nedostalo žádnému císaři, a poté, co Masaryk podepsal prezidentskou přísahu ve sněmovně, odebral se neprodleně do Veleslavína, kde byla v sanatoriu hospitalizována jeho žena Charlotte. Jejich setkání samozřejmě nikdo nebyl přítomen. Víme jenom, že Masaryk v Charlottině osobní Bibli našel lístek, na který si vypsala citát ze Shakespeara. Je život stín jen bludný. Bídný herec, jenž chvíli svou si řádí na prknech a pak dost. Jen fraška, již vypravuje blb. Ní plno slov, leč smysl žádný. Masaryk splnil misi, ve kterou věřila. Ona na to doplatila. Požádala by si do sousední místnosti mohl postavit stůl a židli, a několikrát do týdne jsem pak zajížděl a tady dlouhé hodiny pracoval. Dveře zůstávaly otevřeny a on chvílemi přecházel k Charlotte, aby ji ujistil, že už ji nikdy neopustí, že už se ničeho nemusí bát. Za Československo vzal Masaryk osobní ručení a pravil: přál bych si, aby nám dopřál Bůh 50 let nerušeného vývoje a pak už se ničeho nebojím. Šlo o to dokázat, že si umíme vládnout sami. Masaryk vytvořil pro nás jakési demokratické desatero. My jsme dosud brali stát jako cizí, negovali jsme ho, to byli oni, to byl erár. Teď je ale náš. Jde tedy o to, aby každý občan cítil, já jsem rovněž stát a mám se podílet na řízení. Je iluze, že jsme si rovni. Demokracie má vytvářet snesitelný stupeň nerovnosti, harmonizovat společnost. Žena musí být zrovnoprávněna, protože ženou se zdvojnásobuje lidský potenciál. Masaryk prosadil do Československé ústavy a bylo to vůbec v ústavách světa poprvé v paragrafu 106, že žena je rovnoprávná. Už první signály, vzpomeňme jenom například na zúžené pravomoci prezidenta v návrhu ústavy, vedli Masaryka k závěru, že politika v republice nebude žádná selanka. Masaryk, charakterizuje-li práci parlamentu, píše: náš parlament nepracuje normálně, jedná o překot, není kdy k opravné diskusi,
Předlohy se neopravují a odsouvají absolutisticky, což dráždí opozici, ale diskredituje konec konců parlament a tudíž i republiku. A tak byl Masaryk doveden k rozhodnutí, že se pokusí jako jakousi mocenskou protiváhu nad stranami, jako střechu nad tábory, budovat to, co bylo svrchovaně zapotřebí, to jest silný hrad. Lze bez nadsázky říci, že odtud z Lán vzešla celá řada zásadních koncepčních směrnic pro státní politiku. Odtud Masaryk neustále vysílá impulzy k rozvíjení demokracie, která byla samozřejmě začátečnická. Sám Masaryk absolvoval průměrně ročně 400 audiencí. Masaryk si navíc zajistil, že pravidelně s ním bude konzultovat předseda vlády a všichni klíčoví ministři. Kromě toho Masaryk se spolehal na návrat legií, jakožto jádra armády. A viděl i v sokolstvu svou záštitu. A v neposlední řadě pak Masaryk vymohl od kapitánů finančního světa vytvoření osobního fondu. A tyto peníze potom Masaryk rozděloval na nejpotřebnější místa a úkoly, tak, aby vyvažoval hospodaření ve státě. A protože věděl, že ta vlna lidového vlasteneckého nadšení tvoří jeho největší záštitu, využil to k tomu, že se jako svrchovaný demokrat, v jistém smyslu jako nekorunovaný král, vypravil na cesty po republice. Zdravotní stav Charlotte byl natolik vážný, že se na veřejnosti objevovala skutečně vzácně. Známe například to, že šla spolu se svým manželem k volbám. Víme to, že se s ním účastnila všesokolského sletu. Ale jinak dožívala na Lánech, našla si na hřbitově dokonce místo, kde chtěla být pohřbena. A tak se potom v roce 1923 i stalo. T.G. Masaryk ji přežil o 14 roků. Masaryk byl vlastně svým založením samotář, s ostychem před lidmi. A tak, když nemusel mluvit, rád mlčel. A víc se nerad ukazoval. Jakkoliv Masaryk byl filozof a k filozofovi patří zamyšlenost, nelze si nepovšimnout, jak často se směje. Cítil se například velice dobře s dětmi. Uměl si s nimi povídat, vymýšleli si rozmanité hry. Masaryk projevuje veselost obklopen ženami. Švehla jednou pravil, to je náramná věc pro republiku, když její prezident je hezký chlap. Masaryk věděl, že se líbí ženám. A nutno přiznat, že ženy se líbily i jemu. Vždycky býval okouzlen jejich krásou a bystrostí. Vždycky byl galantní a velkorysý. Během prvního desetiletí byl vývoj republiky příznivý, ale pak došlo ke zvratu. Za prvé vypukla hospodářská krize. Bída vyhnala lidi do ulic, došlo ke střetům. Ke střelbě u duchcovského viaduktu došlo 4. února 1931. Komunisté ji přiklepli na vrub Masarykovi. Masaryk dal střílet do dělníků. Jakmile se Masaryk z rozhlasových zpráv večer dozvěděl o incidentu, telefonicky se okamžitě spojil s odpovědným ministrem a vyslovil mu své rozhořčení. Střelba se bohužel ještě opakovala v listopadu. To byl Masaryk na Pražském hradě a podle záznamu si na 16:00 odpoledne odpovědného ministra Slávika povolal na koberec. Tehdy Slávik skončil. Za druhé,
Hospodářská krize byla provázena nástupem hitlerismu. Československo se stávalo osamělým ostrovem demokracie v Evropě. Masaryk vycítil, že s Hitlerem se otevírá peklo. Neváhal proto sledovat jeho mnohahodinové proslovy v rozhlasovém přenosu. A rozčilením pak mnohou noc nespal. In dieser Stunde, da wollen wir allen heiligen gemeinsamen Willen fassen. Masaryk byl nástupem agresivity velice podrážděn a reagoval ve svých 83 letech fantastickou větou. Kdyby mě někdo osobně napadl, já bych ho snad utloukl cihlou, kdybych jí měl ze zdi vyrvat. A to je ten důvod, proč se Masaryk na 28. října po nástupu Hitlera zúčastnil vojenské přehlídky a jako stařec ji absolvoval v sedle koně. Rok poté, v roce 1934, byl Masaryk po čtvrté zvolen prezidentem. Prezidentoval celkem 17 roků, on věděl, že už mu ubývá sil a sám by si přál, kdyby už mohl abdikovat. Dokonce to sformuloval větou, budou na to snad muset udělat zákon, že už smím umřít. Masaryk samozřejmě nezadržitelně stárnul a slábl. Otec mne požádal, abych jeho jménem poděkoval všem, kteří projevili zájem a sympatie v době jeho choroby. Jak vidíte, vede se mu lépe a vzkazuje vám všem srdečný a upřímný pozdrav. V roce 1934 ho postihla mozková mrtvice. Když byla zajištěna volba následovníka Eduarda Beneše, Masaryk podal abdikaci. So I'm free. Konečně jsem svobodný. Začátkem září 1937 poslouchal večer v rozhlase Schubertovu pátou symfonii a v noci ho postihl nový atak mrtvice. Jeho odcházení z tohoto světa brali lidé jako národní neštěstí. Karel Čapek jejich pocit vyjádřil biblickou citací. Pane, zůstaň s námi, neboť den se nachýlil. Tady stálo Masarykovo lůžko. Na něm kránu 14. září zemřel. Svět ztratil hrdinu, psali svorně americké noviny. A Thomas Mann prohlásil, kdyby Evropa měla vedle Masaryka ještě 3-4 osobnosti jeho formátu, vyvíjely by se její dějiny podstatně lépe. A profesor Heinisch, bývalý rakouský prezident, řekl, Masaryk byl nejlepší Evropan, jakého jsem kdy potkal. A G.B. Shaw řekl, kdyby vznikly Spojené státy evropské, jako jediného prezidenta si dokážu představit Masaryka. Po celou trasu Masarykova pohřbu lemovali cestu špalíry lidí. Národ ho vyprovázel. Babky a dělníci a děti. Ten špalír měřil 40 kilometrů. A ti lidé někdy vyslovovali pocit, že vyprovázejí druhého otce vlasti po Karlu IV. Věděli, že se uzavírá dějinná kapitola. A cítili, že nastává soumrak nejen nad Československem, ale nad Evropou. Bůh nepřikazoval Masarykovi modli se, nýbrž jednej. Totéž mu přikazovala jeho filozofie, ne aby seděl s bradou v dlaních nebo sepisoval folianty.
To podstatné na Masarykovi jsou činy. A tak se dá říct, že tím největším z Masarykova odkazů je jeho mravní osobnost. Zářivá a inspirativní. Dělejme konečně všichni politiku rozumnou a poctivou. Nerozčilujme se otázkami hospodářskými a politickými. Problém dneška není jen hospodářský a politický, nýbrž především mravní. Zítra večer na Dvojce. Zažijte Bílou noc.